Čus! Vítám vás u dnešního videa, dnešní pořad dne. To je tak vtipný, jsem tak vtipný, co? Dneska si zahrajeme tu neznámou hru, kterou, já nevím, o čem to je. Můžete posoudit sami v komentech. Ale teď si jdeme zahrát. Classic mod samozřejmě. A pocit, že jsem ji už někdy hrál, ale nejsem si jistý. Looty. Ňaminky. Lootešky. Jo, Little Big Snake. Už si vzpomínám, co to je za hru. To je hra, kterou jsem dříve hrával. Tak si jdeme společně točit. Někteří ani neznáte, někteří jo. Někteří možná neznáte, možná ji znají všichni. To já nemůžu posoudit. Aha, chápu. To jsou looty. Tebe si taky dám. Ale si beru. Na té hře hrál jsem ji třeba ještě, když mi bylo 6 let. Denně. Jako Battlecaster. Na tom se závislý. Teda nejsem vlastně, nejsem. No, takže to. Asi 200 hodin na to mám nachránit, nevím, si nepamatuju. Včera jsem to hrál ještě. Ale tady je voda, to mi dává speed up, to si pamatuju. To si pamatuju ještě. Pořád si něco pamatuju, moje mysl ještě není tak blbá. Davaj. A bez taky vezmu. A ještě tohle jako takový bonus. Bych třeba nekonečně spírat. Možná tak ten měl furt sprintovat, co? Co myslíte? Já si myslím, že to dělám dobře. Ty tady. To je mi nekonečný speed up a já budu dobrý. Vpravo dole tak vidíme, kolik mám speedu. Jinak mi to začne brát moji velikost nebo co to je. Ještě asi si někteří, jestli se vůbec díváte na tohle video, říkáte, jak to, že najednou mám mikrofon. Zapl jsem se. Nikdy mi nedošlo, že když nahrám svoji obrazovku, že tam jde zapnout mikrofon. Teď jsem si ho zapl, doufám, že jste rádi, že už jenom nevidíte obraz, ale že vidíte. Slyšíte mě, ne, to je hlavní. Pro některý je to úplně teda u zadku. Já budu family friendly kanál. Aspoň se o to pokusím, ale říkám vám, že se to asi nepovede. Pojď sem, dej mi ty lůtešky. Ne! Nic tady není. A jdu zpátky. Co to je tam dole? Nějaký tunel. A nebo taky moje smrt. Jsem nechtěl dát. Já můžu hrát za berušku vlastně ještě. Ale to nechcem. Sežer mě. Blbečku. No vidíš. Máš hlad. Dej si. Musím si vzít jinýho hada. Co to je za reklamu? Nesnáším reklamy. Kdo je vymyslel? Tam, kdo chtěl prachy. Money. Tak,
jdeme na to, lidi. Nevím, napište do komentu, jestli chcete, aby z téhle hry udělal sérii, ale nevím, jestli vás teda bude bavit. Battlecats vidím, že vás docela baví. Asi, neříkám, že úplně nejsem slavný youtuber. No. Takže Battlecats vyjde další video, až bude event na míň utrácení energie, tož doufám, že dneska ještě bude, protože jestli jo, tak ještě vyjde video, těšte se, nebo počkat, jestli se díváte na tohle video, tak to video možná už i vyšlo. Nevím, to musíte se podívat vy, ne já. Někdo se na to podívá, někomu to je jedno. Nechci taky. Vás taky vezmu. No tohle si dám taky. Hihihihi. A co jsem to tam viděl? Ale dobrý den. Ne! Mi to vzal. Ale dobrý den, co se tady děje? Já vidím, že vy chcete, abych vás sloupnul. Já vidím, že vy chcete. Já to na vás vidím, že jo? No vidíte. Co uděláš teď? Co uděláš? Budeš se točit, tak Beyblade. Ne, počkat. Beyblade už dnešní diváci nebo jak se to jmenuje? Fidget spinner. Přestaň se tam točit jako fidget spinner. No vidíš, že to jde. Vždycky mi dej sílu svoji. Dej mi svoji sílu, tebe se dám taky, dík. Potřebuji 10 korun na čestku. Asi. Nebo kolik, já nevím. Tak dám si, tak dám. To jsou emoty. Aha. Jestli to někomu ještě nedošlo, tak hraju to na mobilu. Ale asi to všem už došlo. Protože to jde moc dobře poznat. Tady někdo má 14 korun. Ne korun, jako královských korun. Tebe si možná dám, kamaráde. Já bych možná měl se trošku zrychlit v té vodě. Bych mohl, co? Dobrý, já na chvilku budu držet dobu. Teda, busu, jo. Tak tam nestihnu dojet už do té díry. Bych moc rád, ale to nestihnu. Já nemám energii. Bra. Jenom lidi, napište mi do komentu, co byste chtěli, abych začal natáčet. Já to klidně milé rád budu natáčet, pokud to vůbec půjde. Dávám vědět. Tak napište, jestli chcete, abych něco natočil. Třeba něco na Robloxu, nebo něco, další díl z Battlecats, takové věci. Napište do komentu, já budu rád, dejte odběr, like a užijte si zbytek videa. Takže, co se tady děje? Jsem nechtěl. Já vím, že on je tady jeden power na energii, že on to pak nebere energii. Co se to děje? Lagy. Nemám rád lagy. A potom. Ne, jsem nechtěl. Takže další swatching. A to bylo close.
Máš to za sebou. A čím větší, tím pomalejší. A jsem ještě zrychlený. Tak, tebe si taky dám. Tak dám si. A jak se říká, tak dám si. Jenom ještě dobrá připomínka. Tam použij v životě, kdykoliv vám někdo nabídne peníze. A ještě co, to je jedno. Ještě bych vám ty mozkový buňky, který bych vám poškodil, by vám nikdo nezaplatil, tak radši budu mlčet. O ne! Co to je za koruny? 8 korun jsem měl. Proč bych potřeboval vložky? Co to tady je? Tak dám si. Tohle se mi hodí. Na 20 minut. Je to, jak jsem o tom mluvil. Nevím, jak se to už jmenuje. Random skin, abych to... Co to je? Epické, jo. Já nechtěl mašinku. A budu hát. Klasik mod, jako taková klasička. A mám speed up nekonečně, můžu sprintovat, tak dlouho se mi zachce. No, tebe si dám. Na konce double kill. No, co si myslíš? Ne! Moc agresivní na to. Keď už to mám. Co to je tohle? Od levelu 10 až. Mám jenom v levelu 5. Třeba větší level. Já si tady za chvilku rozmátím stůl. Ty jsi šel macek. Bez si dám. Se k tomu vůbec dostanu, on je zrychlený. Takže další svačinka. A ještě jedna. Co změnili předtím tyhle věci, tak byly nějaký kroužky, teď je to prostě jídlo. Zelení, ovoce. Co to právě stalo? Jak jsem to mohl udělat? Tak ještě jenom pokus a to bylo asi všechno pro tady to video. Bych neměl furt dělat 30-minutový video skoro.
Aha. A dáme si ještě 2 pokusy a potom si zahraju ještě multiplayer. Nebo single player, nebo jak se to jmenuje. Zkusíme, co to je. Jo, takže budu hrát samozřejmě. Uvidíme, co to je. Ne! Dobře, tak jdeme si zahrát. Já celou dobu hraju s hráčem. Asi jo. Jo. Zkusíme tohle teďko, co to je. To je překvapivě nějak snadný. Jsou boti, co asi. Asi jo. Seš ty zač. Ne! Ještě jeden pokus a teďko už nebudu chcípat. Jsem mi vzal korunu, ne? Okej. Ahoj. Zmenšovat. To je dobrota. Ještě tebe si dám. Já ho můžu obkroužit. Ne! Dobře, to už bude všechno pro tady to video, tak se tím čau.